Ahoj, děti! Na straně nadepsané 10, plný obdelník, budeme pokračovat čtvrtým cvičením. Delší zadání, ale vy ho zvládnete. Prosím, přečtěte si ho. Vybarvy řádek A červeně, O oranžově, sloupeček 3 modře, sloupec 9 žlutě zvládnete. Jednoduché. Tak prosím, přerušte video. No a kdyby náhodou, tak se na to malování ještě společně podíváme. Tak tohle bylo vážně asi na pohodu. Takže řádek A. Tady je A, řádek zleva doprava. Namáčím do červené a vybaruji řádek. Řádek o oranžově, tak to mám tady. Tady je o oranžově. Celý dlouhý řádek. A teď sloupce. Modře 3. A žlutě 9 až tady vzadu. Kdyby náhodou, podíváme se ještě na řešení, No a to vypadá úplně stejně jako to naše řešení, takže jsme ho porovnali a můžeme o sobě říci, že v tom se vyznáme, takže dovedeme v nějaké čtvercové síti, vymalovat řádek a sloupec podle zadání.